vzkaz, který je od LP a její přítelkyně. Dobrý večer, dear friends, people of Czech Republic. We are so sorry that we couldn't be there tonight in person for this beautiful event, but we hope through this video that you can feel our love and strength and support coming through for Czech people. We were so saddened to hear of recent events and the flooding that left so many people without homes and businesses and so many memories. And we hope through this fundraiser tonight, we could all come together and bring these people from dark times into light. So please donate tonight and do what you can and help everybody out. Thank you so much. Já bych všem chtěla popřát krásný večer a jsem ráda, že aspoň takhle prostřednictvím videa můžeme dnes podpořit a vyjádřit soucit obětem povodní. Protože tito lidé ze dne na den přišli o své domovy, ale hlavně také o své zázemí. Protože domov by pro nás měl být tím největším bezpečím. A proto bych chtěla poděkovat na vlně pomoci, že těmto lidem můžeme dnes večer vrátit odhodlanost a sílu a ukázat jim, že v tom nejsou sami a že za nimi stojíme a že to všichni společně zvládneme. Takže tímto bych vás chtěla poprosit, pojďme pomoci dnes večer co nejvíce obětem povodní, protože ten jejich úsměv a radost za to stojí nejvíce. Děkujeme. Bye. Čau. Milí diváci, je to přesně